Nádherný den, moc vás všichni zdravím. Já jsem k narozeninám dostala dárkovou kartu do DMK, což je pro mě úplně fantastický dárek, jakákoliv dárková karta a zvlášť teda na nákup kosmetiky. A dneska jsem si tam šla teda udělat radost a chci se s vámi podělit o ten nákup. Nezapomněla jsem si samozřejmě koupit i nějakou dobrutku a vybrala jsem si tady ty štýrská dýňová semínka v mléčné čokoládě. Už teda mosoun-mosná jsem je načala a chuťově jsou moc výborní. Mléčné čokolády je tam teda 64%, já mám dýňový semínka ráda a tady tahle dobrutka teda se určitě nestratí. Celkově se mi líbí, že v DMku je nejenom ta kosmetika, ale i ty dobroty zdravějšího charakteru. Potom teda mě tam zaujala tady ta maska Balea, která je taková ta plátínková, ubrousková a tato je konkrétně pro problematickou a smíšenou pleť. Já teda problematickou pleť nemám, ale občas v určitým období se mi teda vyraší pár pupínků. Ale i tak si myslím, že je super tu pleť prostě vyčistit. Takže tady tu černou masku jsem si vzala a už se na ňu hodně těším. Stála 35 korun a určitě vám potom dám ve spotřebovánu vědět, jaká byla. Je tady teda napsaný, že to je hebký flíz s vlákny bambusového uhlí a má vlastně mít ty účinné látky s kyselinou salicylovou a zinkem. Takže má být na 10 minut, takže to jsem moc nadšená, že si zase lehnu a udělám si takovou svou beauty chvilku. Takže určitě na tohle mrkněte, protože si myslím, že už jenom za to vyzkoušení teda stojí. Potom, jestli tak nějak sledujete blogosféru, YouTube sféru, tak jste možná zaznamenali, že blogerkám a youtuberkám teďka Nivea zaslala nádherný balíček, úplně krásně sestavený. To jsem teda holkám fakt jako záviděla. A ty novinky vypadaly hodně lákavě, takže já jsem neodolala. Navíc teda tady toho je to tělové mléko s olejem, Nivea teda, a je tam jojobový olej a tohle je konkrétně vůně třešňových květů. Já nejenom, že jsem se nechala zlákat teda dalšíma holkama, který tady ty novinky od Nivea ukazovaly, ale já jsem si koupila časopis Joy a tam teda byl vzoreček tělovýho mlíka, přesně tady tohoto. A už jenom ze vzorečku mě to tělový mlíko tak moc zaujalo, že jsem se rozhodla, že si ho určitě musím koupit. Jednak tohle není moje první Nivea tělový mlíko, Nivea má fakt jako skvělý tělový mlíka. Já úplně na nich nejvíc miluju, že se nádherně roztírají, i hned vsakují, nejsou vůbec mastný a navíc dělají to, co mají. Že potřebuji, aby to moje tělo vyživilo a to přesně teda plní. Takže na novinku jsem se určitě nechala zlákat, už jenom z toho vzorečku fakt fantastický. Vůně třešňového květu je navíc nádherná, vím, že tam ještě mají kakaovou verzi a teďka teda nevím konkrétně, jaký další. A tohle mléko je teda pro normální a suchou pokožku. Takže moc se těším na používání, stejně teďka tělový mlíko žádný nemám, takže to se mi hodí. A potkala jsem i zrovna v DMku Klárku z YouTube z Kodulka, takže určitě, jestli tuto kočku ještě nesledujete, tak k ní mrkněte. Je to skvělá slečna, jsem ráda, že jsem ji takhle díky YouTube poznala i osobně, že vždycky občas zajdeme posedět na kafičko. A Klárka mě nalákala na tuhle pečující sprchovou pěnu s výtažky z hedvábí a ovocnou vůní rebarbory a listů maliníku. Zrovna jak jsme se potkali, tak říkala, že to teda zrovna použila a že je ta pěna fakt výborná. A je, tyjo, to nádherně voní. Tak to je úžasné, já už se těším, to dneska budu muset hnedka použít. Já teda, jednak se mě hodně líbí, s jakýma novinkama teďka Nivea přišla. A jednak jsem ráda, že vyzkouším tuhle sprchovou pěnu, protože já jsem jednu pěnu měla od Balei minulý rok. A bylo to jako úžasné oživení, protože sprchový gely ty používáme pořád, že jo? Ale když jsem třeba i jednou měla sprchovej olej od Bioderma, tak taky báječné oživení a teďka ta sprchová pěna. A navíc, teda to je něco dokonalýho, ta vůně. A ještě tam teda měli druhou verzi a ta byla, vím, že obrázek byl nějaký žlutozelený, ale konkrétně jsem neskoumala,
jestli to bude spíš podle mě něco svěžího, takže já jsem zvolila tady tu malinovou pěnu. A ještě teda jenom zmíním, že to mlíko tam teďka mají za 100 a pěnu myslím si, že za 60 nebo 70 korun. Ještě teda teďka z těch novinek mají antiperspiranty, ale ty měli jako vyprodaný, o to je asi zájem, to se ani nedivím. No, takže tolik k té Niveli a už se těším, až ty výrobky začnu používat. A potom mě tam teda ještě zaujal tady ten parfémovaný deodorant od Celine Dion. A já jsem se tou vůní navonila, pořád jako tím nádherně voním a prostě mě ta vůně tak moc dostala, že to je úplně prostě nádherná, taková svěží vůně a zároveň sladká. Ale přitom, když se navoním, tak mám pocit, jak kdybych zrovna vylezla prostě ze sprchy a byla celá jako krásná vůňavá. Takže tady ta vůně mě úplně dostala, takže i z té dárkové poukázky teda jsem si nakoupila tady tu voňavku. A fakt jako vůně úplně úžasná, toto je teda Lux Blossom. A jako opravdu nádherná vůně, ještě koukám, že je toho 75 ml a standardní cena je 320, ale teďka ji měli za 240, myslím, nebo 230 jsem dávala. No a poslední věc, kterou jsem si z poukázky teda koupila, tak je tahle nádherná rtěnka od značky Trendy Dub. Je to teda můj první kousek od této značky. A je to rtěnka v odstínu 430 matte. A je teda z řady Ultra Matte Lipstick, nebo Matte Lipstick. A je to takováhle nádherná barvička. A musím říct, že na rtech si myslím teda vypadá jako úplně dokonale. A je opravdu nádherně matná a extrémně příjemná. Jako ta rtěnka stála 65 korun, já ještě asi spůjdu obhlídnout pořádně ty další odstíny, protože vůbec ani necítím, že tu rtěnku na rtech mám. Vypadá dokonale, vytváří podle mě nádherný efekt a já teda matné rtěnky úplně miluju. Navíc ten odstín je boží i krásný, má to matný balení, takhle vyrytý tu značku tady na vrchu. I se mi líbí, že mají ze spodu nálepku toho odstínu, protože kdybyste ty rtěnky třeba měli takhle zasázený, tak samozřejmě to vypadá hezky a líp hnedka tu rtěnku najdete. Takže za mě teda úplná jako spokojenost, první dojem úplně fantastický a myslím si, že ta rtěnka i hodně dlouho vydrží, protože jsem se jí tam svočila na ruku a mám to celý ještě tady jako růžový, nežlo mě to pořádně v té drogerce teda smít. No a takhle to je celý můj nákup z dnešního DMka. Já teda musím říct, že fakt mě hodně baví a potěší, když dostanu dárkovou kartu někam na nákup, protože si ten nákup užiju úplně nějak jinak. Jo, než když si to jako prostě sama vím, že taky třeba si jdu ráda koupit tu kosmetiku, ale je to něco jiného, když mám takhle ty penízky na té kartě a můžu si udělat radost a je to fakt jako podle mě fantastický dárek. Takže určitě vám to i můžu poradit, když nevíte někdy, co koupit někomu, tak za mě dárkový karty fantastický. Tak jo, já se budu moc těšit na vaše komentáře, jestli jste taky zahlídli tady ty novinky od Nivei, jestli vás taky na to holky nalákaly, nebo jestli jste třeba taky zkoušeli vzoreček. Určitě teda omrkněte i tu černou masku a dám vám vědět, jaká byla. Vůně, fakt dokonalá, musím to ještě takhle zhrnout. A na rtěnku teda 100% koukněte a zvlášť ten odstín 430. Jako fakt prostě luxusní barvička. Takže já moc děkuju za zhlédnutí videa a mějte se nádherně, budu se na vás těšit zase někdy příště. Tak jo, tak pa!